Hezký den přeju, svátek dneska mají Markéty a já jsem nachystal oslavnou písničku. Závidím kamarádce Markétě, protože si válí šunky na Krétě. Nic jí tam nechybí, polopenzi má, to zas domů přijede, jako prase vyžraná. Hubnucí song pro všechny Markéty je za náma. No a já už mám ve studiu delegáta cestovní kanceláře Šetřil a Hlad, pana inženýra Svatopluka Máchala. Hezké dopoledne, dobrý den. Hezké dopoledne, dobrý den. Mohli byste nám říct, jakou polopenzi nebo co všechno nabízí vaše cestovní kancelář? Ano, tak naše cestovní kancelář nabízí tuto polopenzi. Je to chléb se sýrem, sýr si vyrábíme sami tím, že necháme chleba odstát. To je viditelné. Nabízíme kávu, nabízíme sušenku, to je moc. No to je. Tak, a nabízíme samozřejmě klímek na vodu, to je taky moc tohleto. Tak, takhle to bude stačit. A pak samozřejmě vodu. A to je naše polopenze. Když člověk hodně pije, tak má potom bílou moč, to je dobře, že tam nedáváte žlutou. Takže doporučujete, vlastně všichni vaši zaměstnanci asi hodně pijou, že když tak. Přesně tak. Vodu podáváte. Já děkuju teda panu Svatoplukovi Máchalovi za to, že nám objasnil, jakou polopenzi nabízí jeho cestovní kancelář Šetřil a Hlad. No pokud znáte Markétu, tak tohleto inteligentní video jí 100% pošlete, já se s váma loučím. Pokud tak... dejte chleba. Dobře, a mohl bych si u vás koupit zájezd? Samozřejmě. Ale sýr je vidět, že opravdu stačí nechat chvilku ležet. Odležený, pěkný. Tak já jsem spokojený, já nevím, jak by. To sušenka dobrá.